Ahoj, 15. prosince, máme tu 15. okýnko, jdeme se podívat, co nám 15. pěknýho přinese. Tak, v 15. okýnku máme Ira, Vida. Takže pokud se nepletu, tak tohle je druhá irská whisky v našem adventním kalendáři. Je to whisky Irishman, což je samozřejmě irská whisky a je to zároveň první, dá se říct, blended whisky, nebo dá se říct, to blended whisky, protože tohle je směs single malt whisky a single pot still whisky. Takže není to ten klasický blend, kde by velkou úlohu sehrála obilná whisky, ale je to blend opravdu čistě irských single malt a irské single pot still whisky. Pokud byste v tom tápali nebo úplně neznáte irské whisky všechny, tak single malt, tam je to samozřejmě jasný, 100% sladový ječmen. Single pot still whisky je tradiční irská whisky, která se destiluje samozřejmě taky v kotlíkách měděných, ale ten mash bill je v poměru zhruba 50-50, každopádně sladový, nesladový ječmen se používá. Takže to je single pot still whisky, tohle je teda blended whisky, kde zastoupení ze 70% má sladová whisky, single malt, 30% potom tvoří single pot still whisky. A jinak do whisky Irishman The Harvest, která má 40% alkoholu, je bez udání věku a stažená byla v sudech po bourbonu. Tak se jdem na to podívat, co nám Irové připravili. Já mám Irsku poměrně blízko, začínal jsem na Tullamorce, jako bych řekl možná spousta z nás nebo z vás, a tak to Irsko mám pořád v takovém srdíčku svým. No. A je to krásný, je to opravdu hodně příjemný na vůni. Je to takový ovocný koláč. A hodně zralá jablíčka, taková červená jablíčka. A hrušky, taková ta moučnost těch hrušek, jestli to znáte. Tak to tam hrozně mám v tomhle. To je opravdu hodně hezký. Tohle je krásná, ovocná, irská whisky, plná jablek. Ta hruška mě tam hrozně překvapuje, opravdu, já nevím, jestli tam máte taky, ale taková ta zralá hruška, jak do ní kousnete, má takovou tu strukturu na jazyku, taková ta moučná. Ta tam hodně, zároveň trošičku vanilky. A lehce takový cereální tóny, sladový tóny. Krása, krása. Závěr je, bych řekl, docela dlouhý, plný ovoce, trošičku toho tý medový sladkosti a i květinky. Je to taky příjemně voní. Nádhera. Jako z Irishmana jsem nadšený, mi se tohle hrozně líbí. Tato odbočka do Irska byla skvělá dneska. Doufám, že vám taky chutnal Irishman. A já se těším zase zítra další pěkný whisky z našeho kalendáře. Takže na zdraví, Slánče.